Vítejte u nového videa a dnešní video bude návod nebo doporučení, jak si vybrat svoji první kameru, když jste úplný začátečník. A vím, že tady okolo tohle téma může být různá diskuze, protože je to každýho věc, je to každý na to má jiný názor, je to něco podobného jako snímková frekvence, jsou tam různý úhly pohledu, někdo si myslí, že 24 snímků za vteřinu je lepší než 60 snímků za vteřinu obráceně a s kamerama je to samý. Někdo vám řekne, že nejlíp se natáčí na mobil, někdo vám řekne, že nejlíp se natáčí na zrcadlovku, někdo vám řekne, že pro začátečníka je nejlepší akční kamera. Existuje na to strašně moc názorů a neříkám, že tady tenhle ode mě je 100% správně, ale je to tak, jak jsem postupoval já, nebo jak postupuju, když si kupuju třeba nové kamery, nebo věci na natáčení a vždycky se mi to vyplatilo. Tak jdeme na video. V dnešním světě technologií existuje x různých možností, jak můžete natočit, zachytit svoje video. Vlastně začíná to u věci, kterou máme většina z nás v kapse, což je jednoduchý mobil, potom přes nějaký akční kamery, ať už je to GoPro, ať už je to Osmo Action, ať už je to Osmo Pocket, nebo jak se přesně jmenuje. Potom tam máme samozřejmě kompakty a potom jako řekněme ten nejvyšší kalibr jsou zrcadlovky, na který natáčím právě tady tohle video. A teď je to hodně produktů, hodně velká škála, každý ten produkt umí trošku něco jiného. A co je teda nejlepší si pořídit jako první kameru, když jste začátečník a chcete natáčet svoje první videa? Jak říkám, jsou to videa, budeme se dneska bavit o natáčení videí, ne focení, to je zase ještě úplně něco jiného. Takže podle čeho se řídit, podle čeho se řídím já? Jsou to tři základní věci. Tři otázky, které si musíte položit předtím, než si koupíte svoji první kameru a to vás právě nasměruje k tomu, jakou si koupit. A ty otázky jsou velice jednoduché. První otázka je, co budete natáčet, druhá otázka, kolik do toho chcete investovat, třetí otázka, jak moc jste ochotný tomu věnovat čas a učit se s tou technikou zacházet. Projdeme si jednotlivé tyto otázky a řeknu vám k tomu nějaký komentář, podle čeho je dobrý se rozhodovat. Takže jako první otázka, co budete natáčet, tak je úplně ta nejvíc zásadní, když si pořizujete vaši první kameru. Vlastně co na tu kameru budete natáčet, protože máte samozřejmě různé možnosti. Pokud budete natáčet nějaký rodinný dovolený, něco, na které se potom koukáte vy a váš okruh vlastně známých a nepotřebujete z toho žádnou velkou kvalitu, pak asi byste měli zvolit mobil, protože ho máte vždycky v kapse, teďka momentálně mobily natáčejí velice dobrou kvalitu nebo ve velice dobré kvalitě. A je to vlastně ten nejjednodušší způsob. Pokud jste vyznavači nějakých adrenalinových sportů, rádi lyžujete, chcete natáčet nějaký content třeba z jízdy na kole, nějaký bike cross, motor cross, něco takového, tak samozřejmě potom dává větší smysl si pořídit akční kamery, jako je GoPro nebo Osmo Action. Pokud naopak chcete natáčet co nejvíc profesionální videa, tak potom můžete volit nějaký dražší kompakty nebo ještě potom úplně nejdražší zrcadlovky. Jo? A záleží vlastně na tom, co chcete natáčet. A na tuto otázku je strašně důležitý se zamyslet, protože tato otázka vás potom nasměruje úplně nejlíp. A já když jsem se vlastně kupoval svou první kameru a moje první kamera bylo GoPro. Z jednoduchého prostého důvodu. Rád cestuju, rád sportuju, jezdím na kole, potápím se, ostatní sporty a chtěl jsem tohle všechno nějak zachytit, do toho nějaký vlogy, často chodím po horách. Není to tak, že bych prostě měl vždycky spoustu, nebo nechci mít spoustu prostě těžký kamery, tohle. A je to cenově relativně přístupná věc. Tohle Hero 7 stála nějakých 10 000. Není to dobře, není to málo peněz, ale k tomu si řekneme něco za chvilku. Technika, core filmařská technika, není levná. Smířte se s tím. Konec prostě. A takže GoPro byl pro mě celkem dobrá volba na začátek pro moje nějaký první videa. Funguje to skvěle, natáčí se s tím dobře, má to vysokou kvalitu, ale samozřejmě tam jsou i nějaký negativa. A ať už je to nemá to absolutně žádný zoom, občas vlastně tomu ujíždí expozice, občas tomu ujíždí barvy, mikrofon není nic moc. Ale když se to nějak tak jako vykombinovalo, nebo když jsem se rozhodoval, co bude pro mě pro začátek nejlepší, vyšlo z tohoto GoPro. A přesně na tomhle se musíte zamyslet, jak by se třeba ty vaše zájmy dali zkombinovat. A když zkombinujete vaše zájmy, jaká kamera z toho vyleze nejlíp. Takže určitě jako první bych vám doporučil se zamyslet nad tím, co natáčet vlastně chcete, jaký druh kontentu nebo jaký obsah budete natáčet. A podle toho si ideálně vyberete kameru. Dává to nějak takový smysl. A druhá otázka, na kterou se musíte zamyslet, a to je přesně to, kolik do toho chcete investovat. A teď je ta věc, že technika a hlavně filmová technika není levná. A zní to zlé, nebo najdou se určitě lidi, kteří vám řeknou, ale tak jako s mizernou technikou můžeš natočit něco pěkného. Můžeš, samozřejmě, že můžeš.
ale je to o technice. Filmování je o technice. Dražší kvalita rovná se kvalitnější video. Ve většině případů, jo, když to dáte nějakému extrémnímu profesionálovi, levnou kameru, je schopný z toho dostat hezký video, ale prostě lepší technika, lepší videa. Ta rovnice je tam relativně jasná. Takže tady si musíte dobře zamyslet, protože samozřejmě mobil většinou z vás máte v kapse a v dnešní době teďka ty mobily se snaží zaměřit na právě na kvalitu videa, kvalitu fotoaparátů. Takže se na to dá natáčet velice hezký videa. Potom nějaký druhý stupeň jsou právě ty akční kamery, nebývají nejdražší, nebo ty filmové technice se pohybují někde na těch nižších cenových kategoriích. Potom kompakty a nahoře jsou potom nějaký zrcadlovky a ještě nad tím jsou úplně jako filmové profesionální kamery, které si myslím, že stejně nepotřebujete, pokud tvoříte nějaký content na YouTube, tak z 90% to nepotřebujete, protože to jsou kamery, které se hodí potom spíš do filmu, je to obrovský, nedá se s tím natáčet žádný vlogy, nic takového. Ani když to máte jako steady kameru, jo, používají to, nepochopitelně špatně. Tady tyhle obrovský kamery používají youtubeři, ale to ještě úplně něco jiný level. To nás úplně nezajímá, jo, takže začíná to prostě na těch mobilech, který v podstatě si koupíte tak či tak, protože potřebujete přes něco volat, potřebujete mít nějaký to komunikační zařízení. Pak teda akční kamery, kompakty a zrcadlovky. A teď je otázka, kolik do toho chcete investovat. Prostě taková zrcadlovka může klidně s objektivama vyjít více jak 60 tisíc. Kompakt, dobrý kompakt, pohybujeme se kolem 30. Já vám neříkám, běžte a kupte si úplně to nejdražší, co je na trhu. Ne. Ale z pravidla se mi vyplatilo to, a říkám to, ať už je to filmová technika, ať už je to jakákoliv technika, koupit tu dražší věc. Jo, počkat si chvilku, našetřit si na to, dá se na to našetřit a koupit si prostě dražší kameru, než si myslíte, že potřebujete. Z jednoho prostě důvodu, když si koupíte nějakou levnější kameru, chvilku na ní natáčíte a zjistíte, že vlastně ta kamera neodpovídá tomu, co jste přesně chtěli, že ty reklamy a tohle vypadají sice hezky, ale v reálu, že to je jenom za ideálních podmínek, to, co na tu kameru natočili, a v reálu, že to z toho nikdy nedostanete a budete chtít lepší kameru. Takže doporučuju, co se týče té techniky, koupit si trošku dražší kameru, než potřebujete, a vlastně s tím, že se s ní potom budete učit, tak do ní, ne že dorostete, ale vlastně ukáže se, že se to vyplatilo. Takže moje doporučení, dobře se zamyslet nad tím, kolik do toho chcete dát, ale pokud doopravdy to myslíte vážně s tím natáčením, koupit si o něco dražší kameru, než si myslíte, že momentálně teďka potřebujete, vyplatí se vám to. A třetí a poslední otázka, což je taková asi nejvíc jasná a měla by být, pokud chcete začít jakoby natáčet nějaký svoje hezký videa, jasná úplně pro všechny z vás, a to je, jak moc se chcete s tou danou technikou učit. Protože když si koupíte zrcadlovku, tak to neznamená automaticky, že budete natáčet skvělý videa, že to vypadá strašně dobře. Když se podíváte na YouTube, tak uvidíte, že stejný YouTuber, který používá tuhle zrcadlovku, a druhý YouTuber, který používá tu samou zrcadlovku, a ty videa jsou úplně jiný. Jedno vypadá krásně, druhý vypadá špatně. Pak si uvidíte, že vlastně vaše video ze zrcadlovky vypadá hůř než vaše video z mobilu, a říkáte si, čím to je. Je to z toho důvodu, že pokud si koupíte zrcadlovku a plácnete ji prostě do automatu a necháte ji tak, a budete natáčet na automatický režim, tak si natáčíte na mobil, budete mnohem víc spokojenější, videa budou kvalitnější, hezčí, bude se s nima líp pracovat, než na tu zrcadlovku v automatu. Je to bohužel tak, když si koupíte zrcadlovku a investujete ty velký peníze do toho, když si koupíte něco takhle úžasného, dejte to do manuálu, koukejte na YouTube videa, tam je tolik návodů, nebo si zaplaťte nějaký kurz a naučte se s tím pracovat a naučte se s tou zrcadlovkou zacházet tak, jak se má. Potom se vám to vyplatí a ukáže se, že ta zrcadlovka umí neskutečné věci, což třeba mobil v životě nenatočí. Stejně jako akční kamera, stejně jako kompakt. Jo, ale musíte se s tím naučit pracovat. Takže tady ta třetí otázka, je důležitý se zamyslet, kolik reálně na to třeba máte času, nebo kolik k tomu doopravdy chcete věnovat. A jak říkám, jako jedete na dovolenou, řeknete, tak jako chci si tady natočit svoji rodinu s dětskama, nebo tady svoje kamarády, koupím si zrcadlovku, pak to někam jako uložím a za rok to vytáhnu znovu, je trošku jako overkill, je to zbytečný. Proč, jo? To si koupte nějaký hezký kompakt, nějakou akční kameru, můžete s tím do vody, nebo to natáčíte na mobil. Pokud ale si říkáte, jo, chci si založit svůj vlastní YouTube channel, nebo chci teďka si tady něco natočit a chodit prostě každý týden natáčet nějaký videa, potom prostě investujte ty peníze, našetřete si to, investujte to do té zrcadlovky a naučte se s ní. Já vím, že tady tenhle návod je takovej ne úplně jako úplnej, neukazuju vám tady nějaký konkrétní věci, neporovnávám to. Není to od toho, abych vám tady porovnával nějaký zrcadlovky, porovnával tady nějaký kompakty. Je to spíš
jak byste se měli řídit tím, ten myšlenkový pochod, když si tu zrcadlovku, nebo když si ten, ne zrcadlovku, když si tu techniku na to natáčení jdete koupit. A když jste úplně začátečník, tak si položit tady tyhle tři otázky, pak se podívat na internet, co k tomu vlastně nejvíc odpovídá, poradit se s někým. Teďka momentálně dobře, pandemie, situace není nic moc, ale když se zase otevřou obchody, tak vám určitě někdo rád poradí zeptat se, domluvit se a koupit si to nejlepší, co potřebujete právě vy za pomocí tady těchto tří otázek. Doufám, že se vám aspoň trošku nějak pomohlo a jestli budete koupit svoji první kameru, tak to dopadne dobře. Uvidíme se u dalšího videa. Zatím čus.